Já jsem přijala pozvání, protože to je skvělý pořád, chytrej. Honzu znám strašných let a už jsem tady vlastně po třetí v jeho tady pořadu, takže nebyl důvod, proč nepřijít a přijala jsem pozvání velmi ráda. Teď tančím ve Stardance, takže teď nemám čas na nic jiného než na tanec a paralelně teda točím to album, ale je to tak jako věnuju se tomu, té muzice teď jako trochu míň než tomu tanci, protože tam skoro není žádná kapacita a čas na to, když to člověk chce dělat jako pořádně a nechce vypadnout hned v prvním kole. Takže já teď jako jedu spíš ve společenských tancích a desku dělám tak jako poctivě, ale velmi pomalu. A myslím si, že na konci roku by možná mohla vyjít, ale je taky možný, že vyjde třeba na jaře, ale rozhodně na 100% na jaře pojedu turné konečně. Ne, nenosila jsem šaty. Musím říct, že vlastně jak teď jsem pořád v těch šatech tanečních a velmi krátkých šatech a na vysokých podpatkách, tak z kraje jsem si připadala, že jsem nahá. Jako kdyby mě někdo slík do nahá vystrčil na ulici, tak jsem se cítila, když jsem přišla na sál na první trénink s svým tanečníkem, který mě přivítal slovy. 27-letý chlapec mě přivítal slovy. Dobrý nohy! Takže jsem si říkala, bože, já byla jsem jak puberťa, tak jsem si stahovala supě. Říkala jsem, nekoukej! Ale tak jsem se zvykla, no. Zvykla jsem si, protože tančit v teplákách nebo v kalhotách nebo v džínách jako by jsem nemohla. Tak teď v posledním kole jsem vypadala jako takový lososový pštrosík s peřím. A jako se v tom zabydluju, neříkám, že ty všechny flitry a to pštrosí péra a ty minusukně a síťovaný punčochy, jaký se nosí na latinu, že budu jako aplikovat v normálním svým jako civilním životě, ale je pravda, že původně jsem si do show Jana Krause vzala krátkou sukinku takovou, abych ukázala, jaký mám štíhlý nohy, ale zjistili jsme, že no, ty světla, že byla velmi průhledná, takže to jsem si říkala, že je zas trochu moc v mém věku. Tak kluci z kapely říkali, že bych se měla vzít radši, takže jsem tady v takových, jako co v čem jsem vlastně přišla. V podstatě jsem zase v teplákách. Tady vám zaspívám takový letní single, takovou popovou píseň, milou, jako první takovou vlaštovku z mého alba. Jmenuje se Vždycky se budeme znát. A vlastně ji vybral šéf mýho vydavatelství, když ji slyšel, tato je naozaj taky letní single. Tak jsme ji udělali ještě před deskou a v létě se začala hrát, když jsme jezdili festiáky. Už jsme ji hráli před lidma a fungovala, je taková. Já jsem takový melancholik a lehkej pesimista, takže mám ty písně takový temnější. Tadle zrovna je taková docela jako veselá. Dobře, já jsem unavená dneska, jako velmi, z toho tancování. Jako každý den a dneska je to ještě takový trošku, že mám pocit, že se o mě něco pokouší, ale to je taková svalová horečka, takže já se jako těším tady ten pořad. Dneska je to ještě takový výjimečný, jsem se dozvěděla, že tady jsou ještě jako velmi vzácní hosté, takže jsem ráda, že jsem zrovna v tomhle díle. Cítím jako lítost, smutek, vztek, stud. Je to nepopsatelný, jako nemám čas, jsem pořád trsám na tom sále, jsem strašně unavená, ale tohle, když jsem měla do práce, jsem chtěla říct, na ten trénink, tak jsem si jako pustila rádio. Já ani neotvírám internet a nečtu žádný noviny, teď nemám fakt na to vůbec jako kapacitu. Protože skutečně vybíhám 7 ráno a najednou a poslouchám zprávy v rádiu a tohle se na mě jako vyvalilo z toho rádia, tak jsem skoro nabourala. Jsem si říkala, to přece není možný, ale pak jsem si říkala, ale vlastně je, takhle to prostě je, to je prostě takovouhle máme. Takhle to máme, takhle jsme si to zvolili, ne my, teda ne já. Takovou máme hlavu státu a moje babička říkala, že každý národ má takovou hlavu státu nebo takový vedení, jaký si zaslouží. A já si myslím dokonce, že tohle se snad ani nezasloužíme. Takže já budu trávit 28. říjen vlastně na generálkách na Stardance.